naposledy velký potlesk touto arénou, protože naposledy máme na startovní čáře domácí družstvo, pořadatelky dnešního kola. Slovuju třetí místo se Skalicí, Broumy se dostali až sem. Na místa, připravte se. V pořádku, vidíme základny. A doufujeme, že Bčkařka je v pořádku, závada na materiálu, ale terče schozeny. Zhodnocení pánové Pavle a Zdeňku. Oba pokusy platné, takže třetí místo do Skalice. Je to jasné, je to potvrzené.